australskou a mají to se všemi detaily, tak jako v reálu. Jsou to modely 1:14, takže tam se určitě dostavte. No a teď už předávám opět slovo Martinu Michalovi, protože se do vzduchu vnesl další nádherný stroj dnešního odpoledne. No a nás teď čeká skutečně unikátní vystoupení. Uvidíme nad pardubickým letištěm jeden ze čtyř akrobatických vrtulníků Volko PO-105. Jsou to jediné čtyři stroje na celém světě, které jsou certifikovány pro vrtulníkovou akrobaci. A zhruba stejný počet je počet pilotů, kteří mají právě letovní. Je to něco, co dlouhou dobu vlastně se myslelo, že nebude vlastně možné létat akrobaci na vrtulníci. Tento stroj tehdy přinesl poměrně zásadní konstrukční změny do světa vrtulníkové techniky, a to použití titanu pro výrobu vrtulové hlavy. No a pak také listy vrtulů jsou to speciální materiály. Velice extrémně elastické, a to umožnilo vlastně to, aby rotor tohoto vrtulníku byl zkonstruován jako pevný. Požadavek pro to, co bylo třeba pro to, aby na těchto vrtulnících bylo možné létat akrobaci, ale aby bylo možné létat akrobaci takovou, jakou teď vidíte, kterou nám tady v Pardubicích předvádí známý letec a parašutista pan Felix Baumgartner, tak k tomu bylo třeba ty vrtulníky dále upravit, a proto jsou v současné době různé vlastní konstrukce v Salzburgu. Thank you.
občas létají, samozřejmě i ve filmech. Si vzpomenete na jeden z těch posledních dílů série o Jamesi Bondovi, a v té původní sekvenci létal právě jeden z těch dvou evropských vrtulníků. Let's